Dobrý den, vítejte na Bytelichu. Jmenuji se Jan Pohřelický, jsem realitní makléř z Remax Alpha a rád bych vás provedl tímto areálem. Areál na Bytelichu se nachází na okraji města Chřibská, které se rozkládá až k hranicím Národního parku České Švýcarsko. V areálu je celkem 22 chat typu Falcon, Deer a Wolf. Na začátek bych vám ukázal každý z jednotlivých typů v původním stavu, tak jak byly chatky zanechané po srpnovém turnusu dětských táborů. Toto je chatka Falcon. Je ze všech chatek největší, má dvě patra. V původním stavu je chatka rozdělená na dvě místnosti. Po rekonstrukci bude střední příčka odstraněna a vznikne tím vzdušnější a větší prostor. Tato chata má dvě terasy, jednu v prvním patře a druhou v druhém. Můžeme se podívat i do druhého patra. Zde si můžete všimnout nábytku, který zde je. Pomůže vám to představit si, jak prostorná je chatka, která je po rekonstrukci, ta vzorová. V ní žádný nábytek není a je mírně obtížnější si představit, kolik nábytků by se do ní vešlo. Toto je střední chatka typu Deer. Na první pohled se může zdát, že opticky je větší. Je to z důvodu, že není dvoupatrová, ale všechen prostor je soustředěný do jednoho patra. Tím pádem nám vznikl větší obývací pokoj, který je prostornější. A tato chata má největší terasu. Toto je poslední typ chatky Wolf. Jedná se o nejmenší chatku v naší nabídce. Chatky typu Wolf jsou umístěné ve střední části areálu a nabízí pěkný výhled na pastviny, které jsou za areálem na Bytelichu. Nachází se zde dvě prostorné místnosti, veranda a úložní prostor za koupelnou a jeden úložní prostor na verandě. Toto je vzorová chatka Falcon, která je v průběhu rekonstrukce. Plánem bylo, aby
při prohlídkách byla rekonstrukce dokončená, ale v procesu jsme byli nuceni vyměnit stavební firmu, aby jsme zajistili kvalitu a standardy. Po rekonstrukci bude koupelna s toaletou spojená, je zde nádržka Geberit, která bude zazděná a bezvaničkový sprchový kout. Jak můžete vidět, prostor je na první pohled větší, trošku se ubralo z prostoru koupelny, aby se vytvořil prostor na kuchyň, aby celý obývací pokoj mohl být vzdušnější a větší. Zde vám ukážu technologii zateplení. Vnější izolace je minerální vatou Isover tloušťkou 60 mm, přikrytá difuzní folií Jutadach. Na terase bude vyvedená zásuvka na 220 V pro nabíjení telefonu, grill a budou zde i venkovní světla. Vnitřní opláštění je polystyren tloušťka 60 mm a poté sádro karton. V celé chatě jsou nové rozvody elektřiny, od pojistek až po zásuvky. Elektřina odpovídá všem normám a novodobým standardům. Podlahy ve všech chatkách budou přebroušeny a nalakovány. Okna, které vidíte, tak budou původní, také přebroušené, natřené na šedou barvu. U skel proběhne obnova těsnění a kliky budou vyměněny za nové. Na závěr vás provedu ještě jednou celým areálem. Zde můžete vidět chaty typu Falcon. Tři z levé strany nahoře ve svahu mají i podsklepení. V této části se nachází chatky typu Deer, což je střední typ. Toto už jsou již poslední chatky typu Wolf, tedy nejmenší varianta. Chatky typu Deer nabízí pěkný výhled na okolní krajinu.
Zde už procházíme kolem chatek typu Falcon. Poslední tři, které vidíte, mají podsklepení, které se dá použít na kola, běžky, snowboardy. Doufám, že se vám prohlídka líbila. Pokud máte jakékoliv dotazy, neváhejte se na mě telefonicky obrátit nebo můžete e-mailem na kolegu Ondřeje Kučeru. Děkuji za váš zájem.